Měla jsem radost a strašně jsem se těšila. A to byla prvotní reakce a těsně teď mě začíná být, trochu mám takové chvění, takové motýlky, ale v podstatě se těším i teď. To nemám vůbec představu, protože my se sice tykáme, ale my jsme spolu nikdy nemluvili vlastně déle než třeba 5 minut v kuse. A z toho nejdéle vůbec na jeho show jsem tady už po třetí vlastně jako host, tak to byl náš nejdelší rozhovor. Takže nemám tušení vůbec. Asi bych se ho možná zeptala, jak to dělá vlastně, že on nerad mluví o takzvaném zdravém životním stylu a co dělá všechno. On se tváří jako nesportovec a jako, že prostě nedbá na zdravý životní styl, ale já si tak úplně nemyslím. Tak co dělá, protože stárne jak víno a že vypadá takhle dobře a je v takhle dobrý kondici. Takže nevím, jestli by mi vtipně odpověděl. Teda nevím, to jsem si jistá, že ano, ale vtipnější otázka mě nenapadá. Teď momentálně, já mám ze všeho poslední dvou, čím jsem starší, tak mám strach a mám veliké obavy a já jsem teď jako až překvapivě klidná, takže, ale já si myslím, že to naskočí těsně předtím.